No a další pěkný by měl následovat. Michal Reisinger z pražského Hanumanu. A proti němu tančící Rus Georgi Fibich. Který na svých 185 cm nabral už bezmála 100 kg, ale Reisinger 122, to je obrovská váhová převaha. 16,7 to má palec, jak se Reisingerovi přezdívá. Na druhé straně 13,7, respektive 13,2 u Fibicha. 7 KO. Viděli jsme jeho porážku s Radovanem Kulou na turnaji Young Games. Je to velmi atraktivní způsob boje, který předvádí Georgi Fibich. Na to, pak když jste ještě neviděli, je třeba upozornit. S rukama dole, spoustu otoček, v jeho případě ale fungují. Je opravdu docela rychlý, na těch 100 kilo ne docela, ale velmi. A je to hodně nečitelný borec. Na druhé straně, a první z těch otoček, na druhé straně Reisinger. Vychován v pražském Hanuman Gymu. Takže řekněme ta škola Petra Macháčka, kterou dobře známe. Dobrá přední ruka a rychlý ústup. Špatně se trefuje, to je naprosto jasné. Zpomalit Fibicha je potřeba k tomu, aby člověk jej dostal trošku dostatečnějšího projevu. A pak mohl zasazovat údery. A znovu, nebezpečná otočka, pak tam přišel ještě dobrý úder, byť přes ruce, tak určitě jej Reisinger cítil. Sám pak netrefil. Místo tohoto momentu, kdy trefil, vypadá to docela jistě. Ale nepříjemně pro Fibicha. Znovu dobrá přední ruka Fibicha. Jedničky v podání Fibicha zatím fungují. Reisinger by potřeboval, dle mého názoru, více low kicku. Trošku nakopat Fibicha. Jak jsem říkal, aby mu zpomalil pohyb. No. Vypadalo to znovu. Konec prvního kola, které bylo jednoznačně ve prospěch Fibicha. Který se nebál zkušenějšího porce. Georgie Fibicha hned nastoupil v prvních vteřinách. Tady ta otočka a pak tvrdý levý hák s samozřejmě velkou energií z té otočky ještě. Naštěstí pro palce tam měl tlumič na bradě. A víc ten obrácený gard je taky nepříjemné vychytávat samozřejmě, do kterého Fibich velmi často se uchyluje. Opět hezká obrana. Vy tam slyšíte od Petra Macháčka, rozbije mu ty nohy, ale zatím v prvním kole v podstatě na tom Reisinger vůbec nepracoval. Teď, aby to zvládnul stihnout. Výborně.
Víte níž, on se bojejvá. Oh. Sponoření tvrdý levý hák. Zatím to vypadá, že Fibichovi ta strategie vychází a dobře boduje. A znovu vzájemný úder. To, že Reisinger dostal pár úderů, které se rozhodně počítají na hlavu. Chodí dopředu, ale trošku bez úderu, což Fibichovi víceméně vyhovuje. Samozřejmě i Fibichova rychlost pomalu odchází. Reisinger začíná být také unavený. To, jak jsem říkal, těch čistých úderů nakoupil docela dost v průběhu prvního, ale i druhého kola. A řekl bych, že to je zase kolo pro Fibicha. Tady vidíte, jak trefil Reisingera z ústupu a tomu trošku se rozdělily nohy, ale ještě to zvládnul. Hezké koleno na úvod, to je důležité. Tím Reisinger určitě Fibicha zpomaluje a bere mu kyslík. Nepříjemná otočka, se kterou teď už moc nepočítal. Reisinger a inkasuje další nepříjemný úder, záhlavek. Přesně tak, low kicky, to hraje ve prospěch borce z Hanumanjimu. No, Fibichovi se čím dál tím hůř. Pohybuje po ringu, teď tam chytil další dvě kolena, byť jedno po stopu. Ale prostě ve třetím kole už je člověk trošku rozjetý. Znovu čistě je tam Reisinger nakopl, sice může kroutit hlavou, ale bylo to čistě mezi nohy. Pokus o naskočené koleno. Povolení před high kickem. No, oba dva začínají být vysílení. Zdá se mi, že Fibich především tedy. Že mu ucházejí síly daleko víc než Reisingerovi, ale ten má co dohánět z prvních dvou kol, tak uvidíme. S tím low kickem začal evidentně pozdě. Tím si měl pomoci už v prvním kole. Mohl ten zápas vypadat trošku jinak. Fibich to teď natahuje, jak to jenom jde. Každá vteřina dobrá. Další dobré koleno od Reisingera. Ještě jedno. Tak potřeboval by Michal Reisinger počítání ve svůj prospěch. Zbytečně teď Reisinger inkasoval. Při ústupu, ale v zápětí dobrý kop. Samozřejmě těch 122 kg, když trefí, tak jak jsem říkal, je to 24 kg rozdílu, to je i v relativně malém úderu obrovská váha. Kdybych se s tím musí prát a dává mu to zabrat.
No a Reisinger se našel až v tom třetím kole. Teď ještě dobrý hák, míjí ten poslední úder. A myslím, že to skončí asi tak 2-1 ve prospěch Georgie Fibicha. To, že ani v tom třetím kole to úplně nezdali, když už tedy jel z posledních zbytků sil. Tady měl trošku štěstí, že to netrefilo čistě hlavu. A Fibich vítězí. Reisingerovi se to asi líbit nebude, ale dle mého názoru je to v pořádku.